připojení dohry máme tady tuhle misi, u který musíme tadyhle sebrat 20 perel. Což my musíme jít tadyhle do této budovy, koukám, že těch kon je zrovna zavřená a když je takhle zavřená, tak my musíme čekat, až se otevře. Nyní se otevřela a musíme se do ní dostat. A jelikož ty koncem policajt, tak nemůžu nic dělat a musím počkat, až kriminálníci ji otevřou a začnou to rabovat. Jinak pokud jste kriminálník, tak stačí jít tam k jedním dveřím a tam prostě podržet X-ko a být v té budově, aby se ta budova otevřela a abyste mohli jít dovnitř. Nyní, když to je tadyhle ty dveře otevřeny, budeme semhle dovnitř. Sebereme si tadyhle tu modrou čestku a potom, když ji sebereme, dostaneme tadyhle jednu perlu. A díky té perle se nám to započtá a musíme těch perl celkově sesbírat 20. Tady vidíme, že už se nám to zavřelo a že už je konec, ale... tak půjdeme tam a zase vidíme, že to máme zavřený. Tento postup musíme opakovat 20krát, aby jsme mohli mít tu věc, ten batoh. Ale je tadyhle jedno špatný a to je, že nemůžeme to takhle dělat furt na stejném serveru, protože nevím, v té době, co to ještě natáčím já, tak se musíme tadyhle odpojit a dělat to znova, protože se nám ta modrá truhla nenačte. Po opakovaném připojování a odpojování tady si sebereme 20. čestku tady a máme je. Opakuju, při roli kriminálníka to je velice lehčí. Když už to máme tadyhle tu čestku hotovou, sebranou, tak teďkon stačí se prostě nějak zabit, aby nás zabili. Když nás zabijou, budeme normálně, je sice zase na spawnu, ale vy to sice nevidíte, ale v rohu je jedno tlačítko shop, my půjdeme do shopu a my dostaneme tadyhle tu jednu speciální čestku, kterou si tady otevřeme a vidíme, voila, bad guess awarded a máme event hotovej. Nyní si ukážeme, jaký věci nám to všechno dalo.